Ahoj, vítám vás IWI 2026 a jsem na našem stánku značky Taipan. Teďka vám ukážu nějaké novinky, které se týkají Taipanu Slash, momentálně našeho nejúspěšnějšího modelu. Je to semiautomatický model, který určitě znáte z našich předešlých videí a z testování. A určitě v dalších týdnech natočíme i nějaké testování, protože tou největší novinkou je, že na trh přicházíme i s ráží 762, kterou jsem před IWou vlastně testoval a dosáhli jsme tam výkonu až 190-200 joulů. Je to neuvěřitelná síla a myslím si, že někteří uživatelé budou velice rádi, že s tímto kalibrem na trh přicházíme. Hlavně pro tento model budou Lothar Walther, takže se nemusíte bát přesnosti a dalších věcí. Opravdu jsme to nastavili, jak nejlíp jsme mohli. Pojďme se podívat na nějaké příslušenství, které vyvíjíme s firmou RGTech, což je česká firma, která vlastně se zabývá výrobou tuningových dílů na různé značky vzduchovek a pomáhá nám s vývojem některého příslušenství. Tak pojďme se podívat na ty největší novinky. Některé díly ještě nejsou načerněné, to znamená, vidíte je tady ve stříbrném provedení. To, co už je teďka na stránkách Ballistas a můžete to dokoupit, je adaptér na boční uchycení vlastně manometru a z druhé strany vám to ukážu. Z druhé strany je zde konektor na Quick Fill. Takže ti, co mají problém s tím, nebo nemají rádi plnění přes plnící pin, tak můžou používat klasický Quick Fill konektor a z druhé strany je lépe dostupný manometr. Potom zde nahoře máme adaptér na trvalé uchycení manometru, který ukazuje tlak na regulátoru. Myslím si, že je to taky perfektní příslušenství, které se určitě uživatelům bude hodit, protože nebudou muset pokaždé instalovat manometr na to, aby zjistili, jaký je tam tlak. Dále zde máme speciální ventil, takovou vložku, která se dá vlastně uzavřít v případě, že chcete vypustit tlak z vrchního powerplana, chcete provádět nějaký servis nebo ladění nebo cokoliv, tak si uzavřete vzduch v láhvi, to znamená, nemusíte pokaždé vypouštět celou láhev, stačí si to uzavřít a můžete s tou zbraní dále zacházet. Pak ještě zde ukážu z větší dálky. Máme zde vlastně zkrácenou hlaveň, to znamená, nebo ne hlaveň, ale shroud. Toto je varianta 550. Když vám srovnám, já vám zkusím vzít krátkou variantu 420, kterou máme zde vedle. Chvilinku, hned ji donesu. Tak, porovnáme délku těchto dvou variant. Vidíte, že je téměř totožná, přitom v té zbrani předtím je hlaveň 420 a ve zbrani zatím je hlaveň 550. Udělali jsme proto vlastně zkrácení shroudu, to znamená, odmontujete z 550 verze, odmontujete shroud, a namontujete celý nový adaptér, včetně koncovky a ta zbraň je potom bez vestavného tlumiče, ale díky 1,5 UNF závitu na konci si můžete jakýkoliv tlumič vlastně obstarat a přimontovat. Proč tady ta varianta vznikla? Proč vlastně jsme zkrátili tu verzi o ten tlumič vestavný? Hodně lidí v Anglii a i na dalších trzích prostě upřednostňují nebo chtějí tu zbraň co nejvíce kompaktní a chtějí si ji dávat do baťohu a potom až následně, když tu zbraň jdou používat, tak prostě namontují nějaký tlumič. Proto vzniklo další tohle příslušenství. Takže my děkujeme firmě RGTech, která nám pomáhá s vývojem toho příslušenství. Vy ho najdete na stránkách Ballistas a najdete ho pod označením Taipan, ale jak jsem již několikrát zmiňoval, za vývojem stojí firma RGTech. Další velkou novinkou bude vlastně nová bodka na zbraních Taipan Slash, kdy budete moct namontovat tuto láhev. Momentálně máme na Taipanech Slash láhev 300 kubických centimetrů. Tyto nové láhve od společnosti Inocom, které byly vyvinuté přímo pro naše zbraně, mají kapacitu 440 kubických centimetrů a jsou pouze tlustší
ale jejich délka je stejná. To znamená, na novou bodku, kterou si budou moct současní uživatelé dokoupit, budete moct nainstalovat i tuto novou láhev. Vidíte? Já vám to zkusím ještě porovnat. Tak. Vlastně délka láhve je úplně stejná, ale šířka je větší. A zase čekáme pouze na poslední certifikace, které získá firma Inocom, doufejme, už nyní v březnu. A snad v dubnu, v květnu už budou tyto láhve dostupné. Zatím máme pouze vzorky, všechno funguje perfektně, už se tam musí jenom zvládnout prostě testy, ale bylo nám řečeno z firmy Inocom tady na výstavě, že už jsou v poslední fázi toho testování a že už to zabere jenom pár týdnů, takže doufejme, že to bude brzo na trhu. To je asi k novinkám Slashe tak všechno. Sledujte náš Instagram, sledujte naše sociální sítě, kde uvedeme testování nového kalibru, ukážeme vám ten maximální výkon v praxi. A teďka přejdeme ještě na něco, co chystáme v průběhu roku a budete jedni z prvních, kteří to uvidí. Jenom otevřu tady tablet. Tak a pojďte se podívat na naši novinku. Zatím zde máme provozní označení Taipan Spectre. Jedná se o bullpup, který vychází ze Slashe. Ukážu vám více pohledů. Nenechte se zmást tím, že to předpažbí je stejné, jako má Slash, ale je to opravdu bullpup, protože celková délka této zbraně, vidíte, že hlaveň bude začínat až zde, těsně před zásobníkem. Zde máme hlaveň 550 mm a celková délka je kolem 750 mm. Zbraň bude velice lehká, bude do 3,5 kg, bude obsahovat novou láhev 440 kubických centimetrů a jedná se o první bullpup, který má láhev umístěnou pod zásobníkem v zadní části zbraně, což je velká inovace. Víte, že všechny impakty, všechny další bullpupy od firmy FX, Caliber Gun, Airgun Technology od ostatních mají vždycky láhev uchycenou v přední části, to znamená podhlavní. My jsme šli poprvé dozadu, nebude to semiautomat, bude to klasická zbraň, protože hodně lidí se nás chtělo i nesemiautomat verzi s extrémní přesností, tak přicházíme s tímto řešením a určitě se mě budete teďka ptát nebo budete mít dotazy, proč tu jsou ty dvě boční páky na té zbrani. No je to jednoduché. Ten náš nový model Taipan Spectre bude používat automatický ventil, který je namontovaný ve Slashi a který funguje perfektně. Opravdu dopouští vzduch extrémně rychle a všechno funguje tak, jak má. Takže tady ta páka bude sloužit jenom k uvedení do provozu toho automatického ventilu, to znamená, jdete střílet, namáčknete poprvé tu páku a potom již používáte pouze tu druhou boční páku, která bude v přední části zbraně a která pouze bude umisťovat diabolky do hlavně nebo slagy do hlavně. To znamená, bude velice lehká, nebude tam žádný odpor pružiny, nic, vlastně jenom zasunete nebo podáte to střelivo do hlavně a pak zbraň vystřelí. Je to tak dělané proto, aby jsme zachovali extrémní přesnost i na vzdálenosti, jako je 400 metrů, protože u Slashe momentálně, nebo ten mechanismus je takový, že slak vlastně prochází, vystřelíte skrz zásobník do hlavně. Vždycky je lepší, když je ta diabolka přímo v hlavni, což u semiautomatu není možné docílit, ale u tohoto řešení jsme toho docílili. Myslím si, že se jedná o unikátní řešení, které na trhu ještě není a zásobníky třeba budou řešené stejně jako u Taipanu Slash, to znamená velice jednoduchým systémem, bez dvířek, bez předepnutí, jenom to tam nastrkáte a je to hotové. Budou zde pravděpodobně dva manometry, jeden na regulátoru, jeden na tlak v láhvi a všechno bude tak, jak by mělo být u přesné zbraně. Výkon maximum 140 joulů, regulátor regulovatelný zvenku, to znamená, máte se na co těšit. Já doufám, že již brzo
budu moct zveřejnit první reálné video z testování. Momentálně jsme v nějaké finální fázi toho testování a doufáme, že v průběhu léta přijde tato zbraň už fyzicky na trh, už si ji budete moct zakoupit. Celý vývoj jsme nechtěli uspěchat a chtěli jsme si počkat, až opravdu všechno důkladně otestujeme. Takže těšte se na Taipan Spectre, těšte se na Slash v ráži 762. Ještě jednou děkuji firmě RGTAC za vývoj kvalitního příslušenství u této zbraně. Jsme rádi, že existují i takové firmy, které pro naše zbraně vyrábí tuningové příslušenství a které myslí na spokojené uživatele těchto zbraní. Mějte se a zase příště.